Svérázným způsobem vyřešil zdražování energií důchodce z malé vesnice na Tachovsku. Ano, jako velký kutil vymyslel způsob, jak se obejít bez dodávek elektrické energie od distributorů. Bývalý truhlář musí vyjít s 11-tisícovým důchodem a když mu přišlo navýšení záloh na elektřinu o 50%, rozhodl se k razantnímu kroku. V únoru si nechal odmontovat elektroměr. Přijel mechanik, sundal hodiny a od té doby jedu vlastně na svoji energii. Svého rozhodnutí nelituje, provoz domu ho teď vyjde na 300 měsíčně. Autobaterie napájí celou světelnou soustavu baráku. Celá zátěž je asi 30 W. Běžně používám tak 6-8 W. Baterii dobíjí fotovoltaický panel, který pořídil za 2000 korun. Podobně natáhl 12-voltové rozvody a na ně napojil úsporná LED světla. Dílně má benzínový agregát, který vyrábí 230 voltů. S ním pohání pračku, čerpadla a stroje. Pan Hofman už nepoužívá ani ledničku, potraviny skladuje jiným způsobem. Vycházím z toho, jak to dělali naši předkové, nejchladnější místo v baráku a tady máme zásobárnu potravin. Když si sáhnete, správná teplota. Na autobaterii má zapojený měnič napětí, pomocí kterého přemění stejnosměrný proud na střídavý. Jak byla ta velká bouřka, tak vlastně vypadl proud a jedině tady se svítilo. Je to velice dobré, si myslím. Při dnešních cenách za energii určitě s tím souhlasím. Myslím, že když bude těch lidí víc, že třeba i pak se něco bude dít s tou elektřinou, že nás nebudou takhle úplně zdírat. V malém domku žije jen se svým psem. Tohle řešení prý ale není pro každého. Je to tak pro jednotlivce nebo pro dvě osoby. Celou rodinu by to asi nestíhalo zásobit proudem. Napojení na obecní vodovod zrušil už dávno a používá vodu ze své studny. V dílně má nádrž, kam čerpadlo ze studny nažene vodu a tu ohřívá výměníkem nad krbem, který si sám vyrobil. Pavlína Platová, CNN Prima News.